Ale Lu, co se jste mi slíbila? Ano, slíbila, ale teď odejděte. Tak těžce neslačnou, kde k tomu škáď.
je šarla. A šarla. Až úplně. Až. Co až? Až. No až už šarla. Vidím to před sebou. Jako by to bylo dnes. Dneska najdu její tělo, prostě radlem přikrytím. Zítra bude na krbově 9 děvčat, jako květ, ale zkrchová jen v 8, se jich potom brání zpět. Černá celý svět, teď už je mi všechno šmahu, teď už můžu z tebe dát. Až jednou klapnu parafle, to bude legrace, to bude teda bonus, no zkrátka senzace, teda dolar. Ten srdce lidnej blůz.